Na se byli dva. No to je tam, ten je samý pás. A jedno, kapra jsem byl. No umej, neježíš na hovno. Na rohu nebrali. Tam je přechod. Tam je přechod. Ano, tak to... Nemocnici a to je to a dostali ho z toho teď a říkali, že to nás všichni. Teď on dělal, u mě dělal dosled, jo. A potom přišel to nějaký já nevím, ten stočný. Takže si něco jiného. Je rozumný uznátor. Jo, a pak šel na kuru, dělal mastáky až do důchodu. Jo. No a teď je v důchodu, no a teď si dělá, co chce zkrátka, jo. Teď, když si zajde někam vydělat, no tak si tady jde na pivovarně. No svý má, svůj důchod má, no to bude jako, no. A to říkám každým nápam, ty vole, je 61 let, jdi do důchodu, než dostaneš hovno. No. Hej, já jsem na ten Johnu křesťanství se za Milevskem. A normálně v klidu v pohodě, jo, protože si tím v lauku normálně, jo. Mladí mě nestačí na práci. A to bylo to, ale jdu a ty vám najednou horko, já pám, ty vole, to je, zase jsem dal bundu, no, čím dál. Musíš chodit na kontroly, že jo? No, a to jako, no, velice je pohodlné, jiný doslova. Stejnek, ne? Tady jsou kapří, odsád voježdu, i nějaký kapří. Kdo bude brát? Jak dlouho čekal? Tam je, že pozicám jenom Uráva teďka přestali zase? Já bych se, že tohle už má těch 70, no. Honzi, pojď sem. Je to... Počkej, nechoď mu přes tu čočku. Hoď to do toho. Zatáhne se, jak? Kde pa je? Ty moje tady? Vyndej si to zpátky, nebo ti to zamotá. Indej si prut. Indej si to, pokopej si to. Pod, ne, takhle. Pod takhle, pod tu. Já to vím, nemám to, teď jsem to chtěl kále. Co nechodíte nebo co?
Bacha, do něj nepřijdete ještě. Tohle, to je on, jestli ho nechce, tak to je on. Ne, musím možná vymít on, víš. Šupináček, jo. No, 42. Tak ho berete? Ne? Papír máte? Ale tady se daří, tady jsem byl před chvilkou. No, mám tě tady, hele. Mám tebe, pane. No. To jednoho už máme, jo? Jo, máte? Pochyťte tamhle? Jo, 42. Jo. No, už je. Radek sbírá číslo. Hráli. Dnešní závody, já vím, že se vám mnohým proti Loňsku nelíbilo, že se málo chytalo. Ryb je dost tady, ale dopadlo to, jak to dopadlo. Proti Loňsku i pro nás je to bída, protože loni bylo pro vítěze 16 metrů 32. A letos vítězem se stává pan Diviš z Domažlic s pouhýma 164 cm. A ještě si můžeš vybrat. Počkejte, já ale fotím ještě, jo? Všechny vyfot. Všechny, jaké vyfotím. Ty tři potom najednou. No. Druhý 159 cm, pan Šperda, blíže ho. Šperdovo brácha, ne? To je přivlačák. Počkejte. Třetí 144 Lánička Srby. To je přivlačák.
To si může říct. Jo, co naviják malé. To jsou té maličky. 40. Už nejde, jo. No, je to. A teď jedeme další umístění. Na 4. místě Kaufner Dyně 132. Další je pan Hanclík. Další je Vašek Kraj. Pojď! 122. Já to tak chránil čet, normálně. Jsou kuště se vrahy. Co? Jsou kuště To je? Naviják. Jaký? To je maličký takový. 40. Další je pan Němec Dyně 120 cm. Jdeme papu. Popízďáci vyhráli tady. To jsou popízďáci, neodňáci, to jsou popízďáci. Po dlouhé době další náš člen, pan Konopík starší. Ten zachránil ten poslední. Šišku sám. Další je Holý Zdeněk starší, 104. Další je pan Cvačka Semošice, 96. Mejdlo, mejdlo! Další je Šambudek, Srby. 91 cm. Co pak si vemem? Jaký jedy do žádnou. Velká výměna. To je booster. Jsi s tím pitlíky s tou taškou. Víš, to je účelová cena. To mě nechali na posledního. Asi mladší, 90. Dalších 90 cm, ale menší ryba, Řabek, řasy. Uvidíš to, pak že nebrali. Tak a další je Huta, mladší, 82. Kde máš tam ty lístky? Už nemáš? Kdyby si čuměl ten prut pořádně. A poslední je Olejník, Horšovský tým, 56. Od nás, já to vemu. Neveď mu to? No, čau. Jo. Ahoj, děkuji vám za účast a doufám, že příští rok se shodnou znova. Na podzim. Nebo na podzim, no.